Ale jo. Každá karta je jiná? No je, no. Fakt jo. Fakt. A jak mi teda vysvětlíš tohleto? Kríša. Zamíchej balíček. Táhni si kétu, to je okoliv. Ne, to ne. Ukaž na kameru. Tak, zastav někde stop. Stop. Pamatuješ si? Jo. Tak, a když přetočím ten balíček, tahle desítka to byla? Ne. Nebyla, jo? No, pamatuješ si? Jo. Ona skočila na vrch. Ne. To není ona? Ne. Jo. Mám zde, každá karta je jinačí, jo? Vidíte to, tak, zamíchejte mi to někdo, Péťo. No to neumí. Dobrý. Ty to sejmi ještě. To chci vidět. Tak, teďka, vytáhni si kartu. Mě ji neukazuj, ukaž ji tady všem. Převo to. A ukaž ji i na kameru, jo? Tak. Ne, já jsem ji neviděl, tak. Někam ji tam dej. Tak, prosím tě, zamíchej mi to třeba ty. Zase, umíš to? Jo, tak to zamíchej ty. Teď to zamíchat. Jo. Třeba ty foukně teda. Máš to? Která to byla? Počkej, to. Jo. Jo. Bolíček, zamíchej ho. Vyber si kartu, jakou chceš. Zapamatuj si, ukaž ji na kameru. Teď si kdykoliv řekni někde stop, jo? Stop. Teď tam. Tak. Teď to je zase zamíchám, jo, zase já. Ano. Pamatuješ si tu kartu? A teď prostě ta karta, silou mý vůle, vyskočí z toho balíčku. Balíček 7 karet. Mám tu 1, 2, 3, 4, 5, 6 a 7. Když jednu odhodím, tak tu mám zase 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Zase když jednu odhodím, tak tu mám 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A když odhodím poslední, tak mi tu zbyde 1, 2, 3, 4, 5, 6.